Ahoj, jmenuji se Tonda. Přátelé mi říkají Tondo. Jsem muzikant. Jsem DJ. Rád hraju tenis. A jezdím na kole. Mládí už mi skončilo. Táhne mi na 20. A já od tak živa hledám práci, která mě bude zároveň bavit a taky živit. Ovšem o tom, co nabízíte vy, se mi nikdy ani nezdálo. Než vám řeknu, proč zrovna já bych měl být testovačem slev, řeknu vám, proč ne. A předem víte, do čeho jdete. Seznam mých špatných vlastností. Jsem povrchní, to je všechno. A seznam mých dobrých vlastností si vyberte. Jsem mladý, krásný, celý svůj život jsem bydlel v Praze a nikdy se neplánuju odstěhovat. Strašně rád žeru. Ale dobrý, mám dost rychlý metabolismus, takže nikdy neslousnu. Jsem velký sportovec s nadšením pro adrenalín. Masáž zvládnu levou zadní. Studuju na Karlově univerzitě. Rád se bavím, užívám si života a utrácím peníze. Za košile. Nebojím se nových zážitků a chtěl bych zkusit všechno na světě. A teď mi dovolte, abych vám zahrál písničku na tuhle rozladěnou kytaru. Kecám, ve skutečnosti hraju na klavír a na dudy. Hej jo! Myslím, že víc vašeho času plýtvat nemusím. Přeji vám tedy hezký zbytek dne a doufám, že se mohu těšit na viděnou.